Ve skanzenu na Veselém kopci předvedli tradiční masopustní obchůzku maškary ze studnic Uhlinska. Ukázkové jarní počasí přilákalo davy návštěvníků. Auta zaplnila nejen připravené parkoviště, ale i přilehlou louku. Rekordní počet návštěvníků, který podle našich informací přesáhl 2000, si musel vystát také pořádnou frontu. Rozpustilé kousky maškarádů se letos museli ve skanzenu obejít bez vyválení návštěvníků v hromadách sněhu, neboť areál byl pokryt silnou vrstvou bláta. To ale veselou náladu neskazilo. Maškary tancovali, zpívali, malovali lidem na tváře sazemi šmouhy a honili se za dívkami a ženami. Obchůzka, která je zařazena do seznamu nehmotného dědictví UNESCO, byla ukončena porážením kobylky a jejím znovu vzkříšením. Pro velký zájem návštěvníků byl tento rituál opakován dvakrát. První letošní akce ve veselokopeckém skanzenu byla navíc okořeněna tradiční staročeskou zabíjačkou.